Tomáši, hodně důležité vítězství po těch třech porážkách, 5-4 nad Slavií, tak jak se rodilo? Tak, myslím si, že už ty předchozí zápasy, kde prohli v prodloužení, byly smolné, ale ten vykončil nahoru. Dneska to sice od začátku nebyl takový výkon jako v těch předchozích dvou, ale přežili jsme tu první třetinu a od druhé už jsme byli zase lepší a nakonec jsme to ustáli, takže super tři body. Na soupeře jste určitě chtěli vletnout, ale v té první třetině jste měli jenom 4 střely na bránu. Čím to, že vás tak soupeř tlačil? Těžko říct, jako hodně nám skákali puky, nalepilo nám to. Museli jsme to nějak přečkat. Na druhé třetině si říct, že to musíme trošku změnit, ale jinak jsem řekl předtím. Důležitá potom ta koncovka a za té tři body. To jste si vlastně říkali v kabině po té první třetině, protože od druhé části jste vlastně hodně zlepšili svůj výkon. Trenéři nám řekli, že prostě takové třetiny jsou, že je třeba to hodit za hlavu, že prostě jde jako úplně jiný mančaft. Jako asi v tom to bylo, no. Těžko říct. Závěr si vlastně trefil opuštěnou klec, nakonec ta branka byla vítězná, ale asi nebyla tak jednoduchá, jak to zní, že jo, do prázdné brány. No, jen já to tam dobře poslal, už to vypadalo, že to pojede, že to nebudu muset doražit, ale vymačkal jsem ze sebe úplně to poslední. Aha. A nakonec tam spadlo, no, tak zlaté tři body, hlavně pro tým. Aha. Už v Litoměřicích vlastně jste podali zlepšený výkon, tak pomohlo vám třeba i to, že vlastně fanoušci dali najevo po tom utkání s Vrchlabím tu svou nespokojenost? Tak vzali jsme si z toho svoje, jako je třeba je tady mít, je to naše součást klubu. Jsme rádi, že prostě tady chodí se na nás dívat. Dalo nám to nějaký impuls a budeme se snažit podávat zlepšené výkony, pořádat dál a dojít do toho play-off. Martin Rebaj, první gol v porubském dresu, tak asi mu to taky by jako mohlo pomoct, že jo, po té psychické stránce. No, určitě mu to pomůže, ale taky to pomůže do týmové kasičky. Ne, jako Revy super, super kluk. Jako jeho mysl na ledě, to je něco fantastického. Snad už mu tam teď začne parat víc. Ještě nelze nezmínit tu parádu od Petra Sloukala ve druhé třetině, tak co na to říkáš? Jako, asi se díval před zápasem na nějaké highlighty kolena McDavida. A jako se na to říct, bylo to super. Takže jsi něco od vás všetně vyslechl, jo? No, jako jasně, prostě byly tam nějaké narážky, ale předal to perfektně. Super, děkuju, ať se daří.